ještě předtím, než budu tady vlastně nahrávat, tak chci jenom říct, že všechny slova byly změněny, protože v originálu nebyly moc slyšet a taky nějaký slova se mění, takže čau. Vidět, tak mám zatím 183. level, takže tak, protože jakoby v minulých dílech, tak jsme, pokud si pamatujete, tak jsme vlastně dělali nějaký heisty, takže vlastně tak. No. Jo, dneska bych teda začal tím, že se dojedeme do našeho vlastně autoshopu a tam uděláme setup, setupy, uděláme vlastně na asi takový menší heist, kde vlastně ukrademe nějaký věci, pak se mi to přidá hezky do menu. Takže v tomhle díle, nebo možná v nějakých příštích, chci vlastně koupit penthouse, abych mohl gamblit, to za prvý, abych mohl tady gamblit, ano tady, abych tady mohl v kasínu gamblit a taky abych se mohl spawnovat. Takže si doletíme do toho. Můžete vidět, tady to je moje teda nové Deluxo, který jsme koupili v minulém díle. Za nějakých těch 6 milionů jsme to kupovali. Takže vlastně tak. Já doufám, že se tady to teda video užijete. Takže já třeba jo. Je 11:05. Já jsem dneska byl nemocnej, takže jsem se vrátil, že jsem šel nahrávat videa. Takže vlastně jakoby tak. A takový pocit, že vy asi čas neumíte vidět tady v tomhle videu. Já bych vám ukázal. Já jsem ještě, když tak střihnu ten čas. Takže asi tak vlastně. A pokud bych se zdál, jakože nejsem moc slyšet, tak to je proto, že mám jakoby... No, chápete, prostě mám mikrofon strašně od držky, takže vlastně jakoby tak. No. Jakoby, takže dneska je vlastně... Joj. Dneska je vlastně poslední... Ne. Dneska byl vlastně, myslím, že jo. Dneska je 4. den prázdnin. No. Konec prázdnin. Takže já jsem nešel do školy, takže prostě kámo, školní prázdniny 2023 si myslím, že docela dobře, well spent. Jo. A teď budu muset ukrást nějaký elevator key. Samozřejmě. Co se kámo potřeboval stáhnout tu novou aplikaci, ten CapCut, jak teď všichni používají, tak jsem se ho potřeboval taky stáhnout. Jako, vy víte asi jak vypadalo, protože mám teď na kanále jakoby pár videí s webkou, jako třeba 10, si vlastně dělat písničku svojí. A pokud by to nevyšlo, tak asi na to sedu. A už nevím, jako nechci tady hlavně nadávat. Nechci přijít o kanál. Já chcípnu. Já ho prostě nemůžu zabít, hej. Chci vlastně, aby tady to video mělo tak, já nevím, 30 minut. Ještě možná trochu zkrátím. Video by mělo být
jakože chci se teď s mým kamarádem, Lukášem, mělo být video. Mělo být video z GTAčka, kde budeme dělat společně Diamond Casino Heist. Protože, no, vlastně ne příští, ale tak až budu mít ten penthouse, tak chci vlastně dělat Diamond Casino Heist. Ne, vlastně to není z penthouse. No je. Ne, to je vlastně z nightclubu. Ne, z nightclubu. Z arcadeu, ano, z arcadeu. No, tak vlastně tak. Nechci asi taky natáčet nějaký ty Robloxy a Fortnitey. Takže tak asi ne. Zajímají, co mají teďkom, jakoby ve škole, takže asi tak. Jakože doufám, že už jste viděli to video z té zoo, který jsem uploadoval před třeba týdnem. Jsem ho random prostě našel na telefonu, tak jsem ho pak zveřejnil. Byl to můj homie Jáchym, víte? Tady to vlastně všechno natáčel, takže díky Jáchyma, že si to mohl natáčet. Byl to asi hodinový záznam, který jsem do zítřka, prostě, no, do včerička jsem ho stříhal. Takže vlastně jako tak. Absolutně nevím, kde tady to video chci vydat, ale chci ho někde vydat prostě. A takže tak jako. Asi. A, tady ty auto úplně na šrot. Takže tady si dám vezmu snacky. Já třeba se mega těším na ten druhý stupeň. Má, je třeba rok 2028, jak to třeba bude vypadat to GTA Online. Kámo, to tady budou úplně lítající motorky všude, no oni už jakoby jsou, ale jako chápete mě, ne? Jakože z jednoho hejstu 10 milionů a budeš moc utratit na hezkých holkách. Řekněme to hezký holky, ano. Tady ty hejsty vůbec třeba, ty se tam mě absolutně nebaví, protože to je pořád to samý dokola. Jako já už tenhle hejst sice dělám po několikátý, ale dneska jsem se rozhodl, že ho natočím. Protože proč ne, prostě. Když můžu, tak můžu. Taky mi pojedem do nějakého do stromového domku, protože jakoby na dovolenou a tam budu chtít jako docela točit roomtury a tak. A mě roomtour teda. Pro svého kamaráda Adama. A tak, a pro sama. Hezky. Možná to i uploadu na YouTube, něco. Že vlastně jakoby asi tak, no. Že jakoby, já jsem se s ním jako potkal přes Fortnite, který chci natáčet, ale nenatáčím, jakoby. Takže asi tak. A asi budu natáčet další jakoby díly Pesose, protože ty měli fakt úspěch, jako. Jsem z toho nachytal 20 odběratelů. Jako z Pesose přímo. A čirou náhodou jsem prostě zjistil, že pesos tak je měna v Mexiku prostě. Jako čistě náhodou. A taky má vlastně přijet můj kamarád. No, on už vlastně jakoby přijel. Ale jakoby v této době tak ještě přijel vlastně. Co já milu, absolutně netuším. No tak vlastně jsme točili spolu díl Pesose, který se fakt jako dobře odehrál. Budete mít tam lore, všechno prostě tam budete mít. Asi jeden z největších mých Pesos dílů.
jako peso s 2 s, protože tam to, peso se zabil, víš, s 1 s. A já tam prostě za boha neumím stát. Oni mají dneska matiku, já ji nechtěl bych. Dobrý, ještě kousek. Je to tam. Teď ten díl je vlastně jakoby takovej, jako takový povídací, spíš než jakoby vydělávací jak ty minulý. Třeba jako kdo je tady fan, kdo je tady OG, jo, tak si rozhodně bude pamatovat jakoby první díl, když jsem vlastně dělal ten hej s nějakým randomákem úplně. Takže asi tak. Píše mi mamka. Mě to štve. No mi prostě píše mamka, z ničeho nic. Jistě se v pohodě, že za chvilku tady bude. Jakoby tady na tom nahrávání mám zatím 16 minut. Jakože už natáčím 16 minut. Jaj. To poznámku ještě před těma týdnovýma prázdninama, před těma jarníma prázdninama jsem dostal od naší paní učitelky dokonalé, tak jsem dostal poznámku za rolování koberce. Prostě si ho chtěla si čornout, nebo já nevím. A já musím doslova napsat, jakoby lísteček, kde musím napsat, že už nebudu rolovat kamarády do koberce. Prostě. A nikoho se tam neroloval, já jsem to doslova roloval sám pro sebe. A tady jsou. Že vlastně tak. Takže tady je takový povídání, kde máte vlastně pozadí prostě věci. Takový fety pillow. Sem. Takže vlastně tak. A dneska bylo úplně venku, dneska bylo úplně horko. Jsem chtěl původně jakoby natočit speciál za... A pojď mi op! No? No? To, co jsem udělal, já ho zabil. Dobrá, já. Ježišmarja, ne. Já ho doslova zabil, toho borce. Ach jo. Já ho prostě, jaká je šance, že se prostě borce přejel vrtulníkem? Jako, ach jo. No co teď jako?
se tady odepsal Monca. Tak, dobrý. Můžeme vlastně jakoby pokračovat teďkom. Já se potřebuji uhnout s tím. No vlastně tady to by mohl už být konec tohoto dílu. Protože to má více jak 20 minut. Což úplně stačí. Protože taky musím něco vystřihnout a musím to taky dnešku asi stihnout vydat. Takže mějte se dobře a zdraví vás Koláček TV.